tomu jsme si přizvali odborníky na slovo Zapí z brigády rychlého nasazení. Nevím teda, jestli by to... My one goal is always beat the eight. Nástřel třema ranama, jo, povel bude normálně v boji, zalehnete, nabijete, počkáte na povel, míří se na střed spodního okraje, pak si vyhodnotíte střelbu. Podepíšete se pravým hodním rohu, půjdeme zpátky, tady už budete mít připravené tři zásobníky, první bude zase povel. No, tak tohle se dá vyhodnotit. No, vydá. Ale lidi, co míří, vydá. Spodní okraj terče, jo, tak tím to chodí okraj terče. No, tam se podím ten terč. Zásobník, přebít. A pokračovat v palbě. Trošku rám, no. Příslušníci u nás říkáme aktivních záloh, možná v jiných státech říkáte rezervisti. A mohu vás ubezpečit, že je to pro mě velmi příjemné, že vás tady můžu přivítat. Česká republika, armáda České republiky. Něco málo teda instrukci k vyhlašování výsledků. Medaile a poháry bude předávat sám náčelník generálního štábu, pan armádní generál Josef Bečvář. Aktivní záloha krajského vojenského velitelství Pardubice.
jenom pro zajímavost, rozdíl mezi družstvem druhým a mezi družstvem prvním byl pouhopouhý jediný bod. 1011 bodů získalo druhé místo, první místo získalo 1012 bodů. Třetí pohledí 904 bodů. Prosím o potlesk. Zum zweiten Mal teilzunehmen. Und es hat uns auch wieder sehr gut gefallen und wir bedanken uns für Ihre Gastfreundschaft. You know that the most important military skill is shooting. Shooting, exactly, exactly shooting. That's why I think you will give a great applause for sponsor, for donators. This time the Armada, Czeska Armada, Minister of Defense, the General Staff, General Josef Boczwar will support this competition. There is no doubt that without sponsor we will sitting at home. Takže všichni víte, že nejdůležitější disciplina v armádě je vlastně střelecká disciplina, proto by vás rád požádal, abyste si zatleskali zejména sponzorům, díky kterým tohle mohlo vzniknout a vlastně všem účastníkům, kteří se podíleli na tom, že tahle akce mohla vzniknout. This is the moment when on behalf of you, of course there is a symbol of Poland, the Polish eagle, but I think you will support us and we would like to thank you. Nejenom této soutěži a celkově všeleckému sportu armádě a chtěl bych mu tady zanechat nějakou vzpomínku a když se něco předává, tak by si to měl aspoň otevřít. Takže abyste měl nějakou drobnou vzpomínku na naši spolupráci. Pane generále,
který na nás nezapomněli třeba příští rok. Takže bylo by si pro zástupce vojenských lesů a zástupce firmy Microsoft, kdyby přišli